Dobrý den. Dnes si ukážeme výměnu pera u vyhazovacího nože typu Predator. Poškozené pero, které může vlivem únavy materiálu prasknout, se vyjme pomocí nového pera, které se prostrčí v prostoru těsně za čepelí nože. Trošku se zapáčí a pomocí tohoto pohybu se vyjme nefunkční pero. Nové pero, které se skládá ze dvou částí, potom tak to vezmeme a prostrčíme do prostoru mezi tento nit a hřbet nože. A tlačíme tak dlouho, až se ozve toto slyšitelné cvaknutí. Zkoušíme to. Povedlo se to. Je to jednoduché a rychlé. Více informací o nožích Predator a nejen o nich najdete na stránkách www.rybička.cz.